Arthark Games. Takže čau lidi, zdravím vás u nového videa, vás zdraví Arthark Games. Dneska budeme hrát Minecraft, ale řekl jsem si, že to bude první video a že jsem neměl nic naplánovaný, protože jsem se rozhodl teďka, protože jsem se nudil. Tak jsem se rozhodl, že půjdeme na SGčka nebo Survival Games a zahrajeme si třeba Bed Wars a tak. Teď mi to tady nabízí, jestli si mám vybrat nějaký blok, jaký chci, buď obsidian, emerald, lapis, iron. Jejda, byl jsem vyhozen za to, že mi to trvalo dlouho, než jsem se tam přihlásil, takže jdem sem znovu. Rozhodl jsem se a asi nám vyberu samozřejmě iron block, ale nemůžu. Jak to? Tak nevím. A jo, tak já jsem to nepochopil, tam bylo napsané vyberte iron block a já jsem si myslel, že si můžeme vybrat, jaký blok chcem. No, to je jedno, omlouvám se, když se to bude sekat, ale to je asi jedno. No, jako bude se to možná sekat hodně, nevím. OK. Tam se nedá spadnout, dobře. Takže jako seká se to, protože je tu hodně lidí, ale asi se to nebude sekat a já bych si asi zahrál Egg Wars. Egg Wars si zahrám. Tady mohli bychom si zahrát tady toto. Takovou rychlou hru. Budeme v oranžovém týmu třeba. Ozvu se vám, jak začne hra. Dámy a pánové, začala nám už hra, takže jdem hrát. A jsem jediný. Jo, hrám 2. To bude můj... Ne, tak hrám nakonec 3. Konec hrám 3, nikoho nám to sem přidělilo. Ale to se tady bude hodně dlouho trvat, než bude nadbírat irony. A cíl je tohle videa. Vypínám video, dokud neumřu. Takže když umřu, tak končí video, jo? Dáme si takovou... Tady je trader. Abych si nakoupil teda bloky. Teď máme kam jít. Pomůže mi s tím nějaký Pepa, nebo jak se jmenuje. A Yellow Team má jen jednoho hráče, tak to bychom mohli dát. Co to nedám, tak už fakt nevím. A koupím si určitě ještě nějaký meč. Tam nejdem s holýma rucema. Doufám, že teďka nespadnu, ale jo, jsem v tom master teďka spadnout. Je můj fel. Pardon, když si budu někdy zpívat, prostě potřebuji podporu. Hej. Myslíte, že to dám? Jo, dám. A jdeme brát diamondy. Ne, umřem hned. Máme 5 goldů. Jdeme pomoct soupeřovi. Tomu. Spoluobčanovi, jakoby. Ale máme aspoň 5 goldů, to je dobrý. Takže máme 5 goldů. Teďka se hlavně nespadnout. Dobrý, nespadli jsme. Tady asi budou někde goldy. Tady. Ne, kde jsou goldy? Jo, tak nevím, kde jsou goldy. Bych měl vědět, já jsem na téhle mapě už hrál jednou. Tady jsou goldy, ale to se nedá z toho. A já to nepotřebuju. Já se vám ozvu za chvilku. OK, takže goldy už jedou. Já to vylepším, jestli se to dá. Za 10 goldů, OK. Máme tady štít, což je dobrý. Si něco koupím na hunger bar, protože máme už hodně hlad asi. Takže tak. Jablíčko si dáme. Jdeme na to. Neber mi ty goldy hlavně, prosím. Dobrý. Já chci ty goldy vylepšovat. Můj cíl předtím, než v té hře umřu, je
prostě tady ten gold generátor a ty diamondy oživit. Si chci zahrát diamond mečem, ne pořád, že bych jel tady s nějakým blbým to. Dobrý. Goldy už jsou dobrý. Goldy už jsou dobrý, ne. Zbývá nám na lepší meč 18 ironů. 18 ironů a tady je taky iron generátor, což je dobrý. A už tady někdo je. Naše vajíčko se destrojnulo. Tak to bylo teda asi rychlá hra. Rychlý video. Ale nebojte se. Jste to vy, tak já pro vás ještě dám jednu hru, ať si to užijete. Takže Egg Wars bylo rychlý, tak dáme Bed Warsy. Poslední hru. A pak už končí video. Jestli prohrajem, pardon, jsem si teďka grknul, nevím, kdo to slyšel. Ale jdu do Blue Teamu, protože tady někdo byl a nevím, jestli tady bude ještě někdo, jsme tady 2. OK, ukážu vám, jak vypadá můj parkour, jo. OK, tak to byl teda rychlý, jo. Já umím lepší parkour. Kámo. Tak to je takový to, když nehrajete Minecraft už přes měsíc, takže tak, pardon. Já se vám ozvu, až budeme ve hře. Tak už jsme ve hře a hra nám právě začala. Mám jen jeden bronz a jako nechci nic říkat, ale měli bychom stavět bloky a hlavně postel. Nevím, kde jsou ty. Tady je ten generátor. Ale že prostě tady někdo zase musí být, že? No jistě. A tady někdo streamuje, dámy a pánové, asi Roblox. Stream na kanále M1KKU, kdo se nudí a chce pokecat, tak budu rád, když přijde. OK. Píšu, já natáčím video. Kdo se pozdravit. OK, takže třeba tady někomu dáme i konkurenci, takže nabíhejte klidně na tam ten kanál. Je jedno. A co jsem boss? Nevím. Ale asi, můj bože, ty jsi otravný jak ty. Chudák. Já mám bloky. Počkej, já se nespadnu, no. Tak to jsem nikdy neviděl ještě. Tak to jsem fakt vážně lidi nikdy neviděl. A bohužel bych vám chtěla říct takovou smutnou věc. Právě jsme umřeli. A víte, co to znamená? Konec videa, víte kvůli komu? Kvůli jednomu bohužel takovýmu ačovi. Jim nepomohl, bohužel. A já ho zkusím taky podkopat. Konec videa ještě není, takže ho nepodkopu. Dámy a pánové, to je teprve video. Já nám zkusím zničit postel, jo. Chce, aby na mě byli naštvaný. Jestli se na to dívají, tak pardon. Video bude na Games. Je tady fight, nějaký fighty, dámy a pánové. OK, tady byl nějaký fighty, ale takže naše video bohužel bude na Artekedy v 8 hodin.
Ne, jsem to nenapsal, že mě to tady nepíše. 8. No, já jsem mu napsal 8, ale tady to vyjde asi někde 6:30. Hete! Tu jak? Parkour master, borci, jasně. Já se jdu podkopat a jakože jste se dívali na dnešní video a doufám, že se u příštího videa uvidíme zdraví a hezcí a pro dnešní video je to asi vše. Mějte se a čau.